Tak dobrý den, dámy a pánové, vítejte v novém videu a tentokrát mi dovolte, abych odstartoval náš takzvaný Black Opsový týden, kdy teda budu hrát Call of Duty Black Ops 2. Doufám, že to nebude lagovat, doufám, že nebudou nějaký problémy s připojením, jak můžeme vidět teďka právě na tom spektru, že se to trošku seká. Doufám, že to je toho hráče. Takže moje zbraň MP7 s rychlejšíma zásobníkama a s laserem. Jak vidíme, ostatní se nesekají, takže je to v pohodě. Já zvuky nevím, jestli mám tlumit, protože podle mě to je akorát vyhovující. Perky teda hardline a lightweight, fast hand, výdrž větší a lepší přesnost a granát mám teda Semtex. Je to moje teda custom klasa, já jsem Call of Duty Black Ops 2 zakoupil včera. Dneska teda je tomu jakýsi první teda doba, co to hraju, jak jsem level teprve 12, jak můžete vidět. Hrál jsem včera chvilku, asi nějaký nevím kolik, 4 hodiny. No moc chvilka to není, ale tak stejně, jsem furt lamka na tohleto. Takže já doufám, že vám se to bude líbit. Dneska teda multiplayer, zítra nebo v následujících videích bychom mohli nahodit trochu těch zombíků. Já jsem teda ještě nikoho nezabil, jak můžete vidět. Hraju a konec. Lák jsem měl výborně, takže mě zabili a uvidíte, že tahle hra mi vůbec nejde, protože já jsem taková strašná lamka na tohle hraní. A to pak, to je naše? Je to naše. Hunterkiller, já chci jaký Hunterkiller, jako proč to nemůžu vzít? Promiň, no, že je to tvoje. Tamhle už se nám spoun, jaksi nepřátelé, takže já tam hodím sem text, kdyby něco, ale... Ale nic se nestalo, výborně, naše skoro 0-2. No není to krásné, já myslím, že jo, a zbývá nám nějakých 8 minut 20 vteřin do konce. Já doufám, že aspoň jednoho zabiju, protože mě to vůbec mi to nejde. A právě nic, protože jak si můžete všimnout, tak rozdíl mezi Black Ops 1 a 2 je ve výdrži. Za prvé teda, že hráč vydrží, ne jak tomu bylo v předchozích dílech Call of Duty, že vydrží jeden, teda čtyři rány, ale tady vydrží tak půlku zásobníku, což je super. Tady máme jednoho knifera a první kill, ano výborně, první kill je náš. OK, hodíme Semtex, kdyby něco, hodili jsme ho sem, vybuchne to. Bom, zabili jsme jedno Semtexem, OK. Skoro 2-3, výborně. To se, není to podle mých představ, ale je pořád je to lepší než nic. Takže doufám, že se to ještě zlepší za tu dobu. Co budem hrát? Pokud ještě budeme hrát dlouho, dokud nás to nevykopne nebo tak něco, hodí sem text. A pozor! Tohle bylo epický, pozor, utíkám zpátky, protože nechci zhynout. Ale no tak. Ale no. To je AFK tamhle ten. Dobře, výborně, si jemli nás zazad. Naše skoro 2-4. Nezabili jsme nikoho, ale máme asistenci, aspoň něco, výborně. Tady nikdo není, nějaký cíl nebo někdo, koho bychom mohli zabít relativně. Ale to vůbec nevadí, protože jak můžete si všimnout, Black Ops 2 mi připomíná teda spíš série Crysis. V tomhle multiplayeru, že ty čísla jsou takový podobný a celkově grafické zpracování a engine zhruba na stejné úrovni. Ale Black Ops je samozřejmě daleko rozvinutější a samozřejmě zábavnější a záživnější hra. Už vzhledem k tomu, že to vylepšování, perky a samozřejmě zbraně jsou daleko, daleko víc dopředu, než jenom v tom vlastně v normálních předchozích dílech Call of Duty. Máte tady samozřejmě víc perků, jak má, vidíte už ten laser, ten v předchozích dílech jsem nějak nikde nenašel. A další kill, výborně, OK. Teď to zabila našeho spoluhráče, což vůbec nikomu nevadí, protože spoluhráč je lama a nedokáže ovládat to, co my, protože my jsme strašní skilly, že ano? Až už jsem tak shodil, jsem ho na zeď, blbě, super, ale vybuchlo to, nic se nestalo. Cípnul jsem, ale zabil jsem ho, výborně, zabil jsem ho, takže naše skóre 4-6. No není to krása, já myslím, že jo, protože přece na to, že točím a snažím se teda jakože točit a teda no točit, ne, už měl blbosti zase, snažím se nemlít blbosti, i když se mi teďka momentálně nedaří, tak myslím, že to skóre je úžasný. Chytej jsem text, brácho, super kill, další, ale... už se mi to začíná trošku dařit, já se musím trošku rozehrát, protože přece jsem přišel ze školy, jsem vynervovaný, mám v sobě pořádný rockstar, takže jsem úplně nadupaný. Ale samozřejmě jsem lama, protože tuhle hru hraju přece jenom první den, dalo by se říct. To včera se nepočítá, protože i tak to bylo lamství, že jo. Další kill, výborně, tady teďka zabijou nás, ano, výborně, 6-7 skóre, to vůbec není nic dobrýho, ale aspoň něco. Lepší než 10 třeba, nebo lepší než 0-10 třeba, ale tak. Každýho názor, že ano? Hážu Semtex, pozor! Chytej Semtex, brácho. Bom!
Ale no tak, úplně nesnáším tady ty výbušný miny, to dáte na sem takovou minu a jak přes ní přejdete, tak to vybuchne. Nevím, jestli se tady jmenuje stejně, ale v Modern Warfare 3 to bylo zvaný jako Black Betty, nebo jak to tam bylo. A v podstatě, když přes to přejdete, tak to vybuchne další kill, ok, ale zabil nás náletem, což je, to není možný. Neuznávám toto jako fair kill, protože mě to jako fair nepřišlo a tím pádem to fair není. Ale no tak... Co je? Co stihnu ještě vyhodit jako... minu? To si dláš srandu, ne? Nemožná toto hra, naše skóre 8 k 10, není to vůbec nic převratného. Ale pořád lepší než nic, žádno. Ale no tak... Ty kempy jsou fakt úplně všude, normálně, ať už navštívím jakoukoliv hru, tak prostě Modern Warfare 3, ano, výborně, konec. Tak já myslím, že teda, nevím, nestačí to asi na jedno video, ale uděláme to jako první video, pokud se vám to bude líbit a napište si do komentů, jestli chcete víc Black Ops 2, tak já budu točit čím dál delší videa, takže mi napište do komentů, jestli chcete další videa nebo ne, že se vám video líbilo, pokud jo, tak samozřejmě můžete palcovat nahoru, palcovat nahoru mi dáte nebo že se vám to líbilo a že chcete víc videí, no a můžete mi odebít, tak kdo ještě odběr nedal, takže uvidíme se příště, čau!